portál Proti proud, kontrarevoluční magazín Petra Hajka, ne 1.12.2021, uvedl článek s názvem Nebezpečí za rozvadovem, nová německá koalice. Už se o nás živě konferuje. Podáme prst, vždy utrhnou ruku. Pouze prověření jsou druzy, nadnárodní volební obvody za clonou covidu. Buďme ostražití autorka článku, Marie Pošarová, popisuje, čím se zabývají na půdě unijních institucí v době, kdy mají Evropané především plnou hlavu covidistické propagandy. Nová německá spolková vláda, kterou budou tvořit sociální demokraté, zelení a v uvozovkách liberální, jak vyplývá z jejich čerstvé koaliční dohody, bude prosazovat vytvoření Evropské federace na základech současné Evropské unie. Podle budoucí německé vlády by nástrojem této dalekosáhlé unijní reformy měla být probíhající konference o budoucnosti Evropy. A výsledek dle představ nové spolkové exekutivy Evropský federální stát, po titulek nebezpečí, v koaliční dohodě přímo stojí. Konference o budoucnosti Evropy by měla vést k ústavnímu konventu a dalšímu rozvoji federálního evropského státu, který je decentralizovaný a organizovaný podle zásad subsidiarity, proporcionality a vychází z listiny základních práv. Budoucí německá vládní koalice bude chtít co nejrychleji posílit kompetence a pravomoci Evropského parlamentu včetně možnosti jeho legislativní iniciativy, tedy právo navrhovat závazná unijní znařízení a směrnice. Stejně tak bude, dle koaličního dokumentu, brzo na pořadu dne tlak budoucí německé vlády na úplný přechod na většinové hlasování v orgánech Evropské unie všude tam, kde je dosud k přijetí rozhodnutí nutná jednomyslnost a kde existuje možnost členských států uplatnit právo VETA. Co to vlastně je ona zmíněná konference o budoucnosti Evropy, o které se v plánech německé vládní koalice hovoří a která může znamenat pro budoucí podobu Evropské unie zásadní změny bez výjimky negativní s dosti zhoubnými dopady na suverenitu i na vnitřní politiku jejich jednotlivých členských států? a o které se ve veřejném a mediálním prostoru prakticky vůbec nehovoří, jelikož je dlouhé měsíce ovládnut prakticky pouze tematikou COVID-19. Jedná se o institucionalizovanou v uvozovkách, debatu s přesnou koncepcí a pravidly, která diktuje nadnárodní Evropská komise. Nad budoucím směřováním a fungováním Evropské unie. Jde tedy o obdobný formát, jakým byl na počátku tohoto století takzvaný konvent o ústavě pro Evropu, který byl nejprve prezentován jako neškodná akademická debata a který nakonec rezultoval v přijetí Lisabonské smlouvy, jež Evropskou unii proměnila z mezivládní na nadnárodní organizaci a brutálně ořezala mocenskou politické kompetence a suverenitu jejich členských států. Potitulek Staří známý, už samotný název, konference o budoucnosti Evropy dostatečně vypovídá o ambicích a aroganci unijních pohlavárů, jelikož automaticky a doslova drze klade rovnítko mezi pojmy Evropa a Evropská unie, což naštěstí není a nikdy nebude to tež. Vrcholným orgánem konference je takzvané plenární zasedání, které mimo jiné tvoří 135 zástupců Evropského parlamentu, vybraných prakticky pouze z řad lidovců socialistů a progresivistických liberálů bez jakéhokoliv zastoupení kritických euroskeptických hlasů. Kromě zasedání tohoto plenárního schromáždění probíhají v rámci konference, tematická setkání takzvané agory, na kterých bývá přítomno vždy cirka 200 až 300 delegátů vybraných v uvozovkách nezávislými institucemi, kdy jde vesměs o politické neziskové organizace spolu financované z fondů Evropské unie. Je poměrně jasné, jaké názory na budoucnost Evropské unie tito delegáti zastávají. Mnoho optimismu nedodává ani fakt, že spolupředsedou výkonné rady konference o budoucnosti Evropy je náš v uvozovkách starý, nikoli dobrý, známý zastánce tvrdé unifikace a federalizace Evropské unie Belgičan Gvi Frholstadt. Předsedkyně Evropské komise Němka Uršula von der Leyen již v minulosti prohlásila, že cílem oné konference nemá být skutečně nic menšího než otázka změny fungování Evropské unie. Explicitně bylo zmíněno právě přiznání legislativní iniciativy pro případné změny unijního práva Evropského parlamentu, a to jako celku, obdobně jako je tomu v Českém senátu. Nikoli jednotlivým europoslancům, což je vzhledem ke složení tohoto bruselsko-štrasburského tělesa na nejvýš nebezpečné, protože europarlamentní většina je momentálně i dlouhodobě a bohužel v podstatě setrvale snad ještě více federalistická, progresivistická, zelená a nedemokratická než sama Evropská komise. Po titulek Noční můra s Evropským parlamentem souvisí i další návrh Evropské komise v rámci konference o budoucnosti Evropy, to je revize a změna systému a procesu voleb do tohoto sboru. Tento materiál obsahuje i návrhy na zavedení jednoho, tedy celounijního, nadnárodního volebního obvodu, nadnárodních stranických kandidátních listin, společných pro všechny státy Evropské unie a další reformy unijního volebního práva, včetně posílení dálkového tedy korespondenčního a elektronického hlasování. Dostatečně varující je i jméno členky Evropské komise, která má tuto agendu na starosti, Věra Jourová. A podle představ Evropské komise i europoslanců federalistické europarlamentní většiny by se tyto reformy měly promítnout už do podoby příštích voleb do Evropského parlamentu které se budou konat na jaře roku 2024. Na stole, respektive v programu konference o budoucnosti Evropy, figuruje rovněž novou německou vládou velmi vítané rozšíření hlasování tzv. kvalifikovanou, tedy dvojí většinou která představuje minimálně 55 členských států reprezentujících minimálně 65 z celkového počtu obyvatel Evropské unie. Na půdě Rady Evropské unie, takzvaná Rada ministrů, i do oblastí, kde dosud mají jednotlivé členské státy právo veta do zahraničí a bezpečnostní politiky, do sociální politiky a do daňové politiky, to je do dalších tedy kdysi výsostných národních agent, což je doslova černá noční můra pro všechny zastánce občanské a národní svobody a státní suverenity. Tyto bruselské a berlínské představy a cíle musíme jako Česká republika zásadně odmítnout i za cenu ostrého střetu s Evropskou komisí, soudním dvorem Evropské unie a především s Německem. I za cenu případných sankcí, ke kterým se můžeme postavit po polském vzoru v kauze dolu Turou, neplatit je. Nepřekročitelnou podmínkou je rovněž požadavek, aby o případných návrzích na jakékoliv změny v uspořádání Evropské unie a jejich orgánů nejprve hlasovali všichni občané České republiky v celostátním závazném referendu. Hlavně je však nutné o těchto reálných, a blízkých nebezpečí nahlas hovořit a vyžadovat k něm jasná vyjádření vznikající české vládní koalice a jejich vedoucích představitelů, aby bylo na první pohled jasné, zda jim jsou bližší zájmy Berlína nebo národní zájmy vlastního státu. Boj za zachování zbytků české státnosti tak vstupuje do další dramatické fáze. Buďme ostražití.